aspetta, aspetta, aspetta. Ci stava ani na koši, ale košek ani byl šestý vteřině. Pojď, hrabej, hrabej, hrabej! Hrabej, hrabej, Bájo, to dáš, hrabej! Rozdělovače vypadá to na zapojený péčkový spoj. Protože se nám pomalu začal zvedat rozdělovač. Má to přes. Jak voda tryskala vedle. A kluci značí, že to bude neplatný pokus, že nedokončí.